Za pár týdnů nás čeká jaro, to znamená i spousty práce na zahrádce. No a samozřejmě k tomu patří ohýbání, klekání a zase následné zvedání, což by nám mohlo způsobovat problémy, protože by nás mohly bolet klouby. Problém je v tom, že mnozí lidé těm kloubům dají zimní odpočinek. Aby jsme si to mohli nějak nademonstrovat, dá se to velice snadno ukázat na houbičce, která je suchá, a my ji polijeme vodou, tak ta voda nám z té houbičky steče. My, když ty klouby nezatěžujeme, tak protože klouby jsou vyživované tím, že jsou mačkané a povolované, tak nám tím pádem nejsou dostatečně vyživované a bolí. Jaké máme možnosti, aby nás ty klouby nebolely? Aby nás nebolely, musíme jim dát dostatek pohybu, případně pak dalšími doplňky je dovyživit. Ale ten pohyb si můžeme snadno nademonstrovat na tady těchto dvou houbičkách, jak správně funguje kloub. Spodní část kloubu, tekutina, která je v mezikloubním prostoru, a horní kloub. Při tomto pohybu je chrupavka dostatečně vyživována a dostatečnou vyživou znovu my zajišťujeme tu správnou pružnost té chrupavky. A jaká je ta druhá možnost? Druhá možnost je vyživit chrupavku kolagenem, protože kolagen z velké části nám zajišťuje právě tu pružnost té chrupavky. Chrupavka, aby nám správně se hýbala, potřebujeme mít kvalitní kolagen. Kolagen ale může degenerovat a přinést nám ten problém, že nám chrupavka začne stvrdnout a tím pádem dochází k nedostatečné výživě kloubu. Dokdy je naše tělo schopné si ten kolagen vyrábět v takové míře, aby nás ty klouby nebolely, a od kdy už bychom na ně měli začít myslet i s něčím jiným? Tak odborníci říkají, že je to zhruba do 30. věku našeho života a potom již ta výživa nemusí být dostatečná. Jsou případy, že ta naše chrupavka už není dostatečně vyživovaná, není dostatečně pružná, no a přichází k tomu, že ta nedostatečná výživa nám způsobí příchod i dalších různých nemocí, jedné z nejznámějších artróz. Co by pro naše tělo bylo nejlepší? Nejlepší je dodat našemu tělu dostatečné množství kolagenu. Je zjištěno, že kolagen čistoty 99,9% nejlépe vyhovuje naší chrupavce a je naše chrupavka tím pádem dostatečně vyživována.